Moravská 300. Akce pro mě donedávna ještě naprosto neznámá. Minulý rok jsem na ní na internetu náhodou narazil a hned se mi myšlenka se jí zúčastnit dost zalíbila. Zeptal jsem se bráchy, jestli chce taky, on souhlasil, takže jsme se na letošní 4. ročník konaný v Rybníčku zaregistrovali. Registrace se provádí několik měsíců dopředu, proto ji nesmíte propásnout a s poplatkem 850 korun, což je za mě naprosto adekvátní. Je v tom započtený startovný, místo na postavení stanu na 2 noci, účast na večerním programu, poukaz na klobásu s chlebem a pitím plus veškeré organizační věci s akcí spojený. A co je nejlepší, že pokud trasu zdárně absolvujete, tak na konci dostanete i krásnou památeční plaketku. Je to takový odznáček. Celá akce je na 3 dny. V pátek příjezd, v sobotu samotný závod a v neděli zase odjezd. Ale můžete přijet klidně i na 1 den, na samotný závod. Jen musíte dorazit dostatečně brzo, aby si vás stačili zaevidovat. Říká se tomu sice závod, ale vůbec to není o rychlosti, ale o tom si to užít a absolvovat stanovenou trasu. Při online registraci si dokonce můžete zvolit, s kým chcete jet. Takže pokud máte nějakého kámoše, co jede s váma, tak není problém, aby v den startu vyrážel ve stejný čas jako vy a nemusíte na něj nebo on na vás pak někde čekat. Ono se totiž nestartuje naráz, ale po menších skupinkách, přibližně po 10 minutách. Co se týče organizace, tak každý při příjezdu dostane svoje startovací číslo, který ho provází po celou dobu akce. Následně ráno si 10 minut před časem odjezdu vaší skupinky zajdete protištěnou mapku trasy, kde jsou vyznačené místa, které musíte projet a získat na nich razítka. Letos bylo 7 stanovišť. Čas odjezdu vaší skupiny dostanete pár dní dopředu v e-mailu. Samozřejmě nemusíte jet celou dobu se skupinou, se kterou startujete. Klidně se můžete hned po výjezdu odtrhnout a jet si s vaším parťákem nebo úplně sami vlastním tempem. Návrat je pak do 19:00. Náš stanovený odjezd byl v 8:40, takže času na návrat je opravdu dost. Do cíle jsme dorazili v 18:14 a to jsme měli spoustu času na přestávky, jídlo a nebo třeba focení. Cesta vedla přes stanoviště Boršov-Kyjov, Milovice, Čejkovice, Cornštejn u Bytova, Dalešice, Žďárec, Lipůvku a zase zpět do Rybníčku. Prostě parádní trasa. Na každém ze zmíněných stanovišť vždy čekají pořadatelé, kteří vám do mapy dají razítko a vy můžete pokračovat dál. Účelem je sesbírat všechny razítka na všech stanovištích. Ještě jedno pravidlo to má, a to, že na startu vám pořadatelé z tachometru opíšou váš stav kilometrů do vaší mapy a po příjezdu udělají to sami. A pak se kontroluje, jestli počet ujetých kilometrů zhruba odpovídá délce trasy. Asi, aby se nedalo podvádět. Večer se pak vyhlašují i nějaké ceny za nejrychleji projetou trasu, nejvíce najetých kilometrů za den a podobně. My jsme byli letos poprvé, ale každý rok je prej trasa jiná, takže není potřeba se bát, že by člověk pokaždý jel to sami, pokud by se chtěl zúčastnit vícekrát. A jsou tu i lidi, co jezdí pravidelně a není jich zrovna málo. Na tento ročník se sešlo prej něco kolem 350 posádek, což je účast opravdu slušná. No, takže jestli se vám myšlenka vyzkoušet si takovou akci zalíbila, podobně jako nám, neváhejte a určitě si to na příští rok naplánujte. Stojí to za to. Samozřejmě to není jediná akce tohoto typu. Po republice je jich mnohem víc. S různým počtem kilometrů, ale prakticky stejným principem. My jsme pro letošek zvolili tuhle. Tak se třeba někdy na nějaký z nich potkáme.